lidi, vítám vás u nového videjka. Dneska na ten komentář jsem chtěla říct to, že že jak to bylo písnička i to vynala, a jak tam bylo Toka Boka malinká postavička. Takže řeknu na to, že nevím, jak na to říct a řeknu to. Takže tady to by bylo takový zvůcující a takový to, že nevíte, co to je a nechápu, jak nemohu vidět Toka Boka. Už to snad tolik lidí, takže nevím, jestli si to ty, nebo Houko, nevím kluku, nevím co si. Takže nepřečela jsem si to jméno, takže asi se jmenuješ, já nevím. Takže napište mi někdo do komentářů, jak se jmenujete, protože pak já nevím, jak se jmenujete. Takže čau! Teď ten komentář je fakt jiný.